Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlů. Tak pane Skrbku, dříve to s Olomoucí bylo tak, že Olomouc střelila první gól a pak se naopak Slovan prosadila, vždycky odskočil. Dneska to bylo jinak. Myslíte si, že přijeli s jinou taktikou nebo Slovan prostě nešlapala na 100%? Ale to ne, já si myslím, že to není to, že to nebylo o taktice. My jsme třikrát v průběhu zápasu vedli a nedokázali jsme to vedení udržet a to by se nám doma nemělo stávat. A ještě k tomu jsme neproměnili spoustu šancí a pak jsme trestu hodně jako sehráli nebo nesehráli jsme dobře přesilovku 5-3. To máte pravdu, bylo tam dvakrát přesilovka 5-3, ale hráči se jen staticky přihrávali, tak nemohli byste jim třeba říct, aby stříleli? No, tak my se jim to snažíme říkat. No. Olomouc střelila 4 góly většinou díky přesilovce, když to třeba bylo až půl minuty po přesilovce, tak kárali jste hráči za to, že jsou často vylučovaní? No tak s tím vylučováním, tak to jim říkáme před každým zápasem, že bychom chtěli, aby jsme sehrali zápas bez vyloučení, no ale ono to nejde někdy, no někdy to je prostě tak, že ty fauly uděláme, no. Slovan prohrál, ale dokázal byste najít nějaká pozitiva, co tým předvedl Kladně, za co byste je mohl pochválit? A tak určitě za bojovnost. My jsme strašně chtěli, aby jsme tady ten zápas, poslední domácí zápas před našima fanouškama tady v tom letošním roce vyhráli za 3 body a to se nám nepovedlo. Robine, Olomouc porazila Chomutov, přijeli takový nabuzení, měli jste nějakou jinou taktiku na ten celek? Tak jinou taktiku, my dá se říct, máme každý zápas jinou taktiku, věděli jsme, že Olomouc je prostě dobrý mančáv a že vyhráli v Chomutově, takže určitě k tomu přistoupí zodpovědně a myslím, že my jsme taky k tomu přistoupili zodpovědně, ale během zápasu bohužel jsme udělali strašně moc chyb a tým jako Olomouc každou chybu, kterou jsme udělali, tak potrestal a jako zaslouženě asi vyhrál. Vy jste střelili první branku, ale Olomouc vždycky srovnala, bylo těžké udržet to skóre a prosadit se? Těžké, no, šli jsme do vedení a prostě dneska nás ten zápas stál individuální chyby, prostě ve středním pásmu jsme ztráceli strašně moc puků a nabízeli jim přečíslení, které oni potrestali a toho se musíme do příštích zápasů vyvarovat, takže je to škoda, ale jdeme dál. Za zápas dvakrát přesilovka 5-3, říká se, že kdo nepromění takovou přesilovku, nemůže vyhrát, dneska to asi platilo. No, přesně tak, no. Měli jsme dvě přesilovky 5-3, myslím, že ani jednu jsme nevyužili a to s týmem jako Olomouc, pokud nepromíníte aspoň jednu přesilovku, tak to stojí body. No. Dneska se to potvrdilo, i když jsme, myslím, že jsme to nesehráli špatně, že tam byly nějaké golové šance a dvakrát jsme vynuli prázdnou bránu a nepadlo to tam, ale říkám, myslím, že jsme měli dobrou šňůru, jsme pořád první a aspoň jsme se poučili, že s žádným soupeřem to nebude jednoduchý, takže musíme se podívat na nějaký video, rozebrat chyby a dát se dokupy a jdeme dál. Tak Michale, dneska jste vyhráli nad Ústím, tak to jste asi nečekali. Tak nečekali, to bych tak neřekl, že jsme nečekali, jak my jsme sem přijeli bodovat a to se nám povedlo. Máme 3 body. Naposledy jste vyhráli nad Chomutovem, přijeli jste sem s větším sebevědomím. Tak samozřejmě nás to povzbudilo, protože jsme ten zápas otočili v poslední 5minutovce ještě, takže určitě nebyl důvod jet sem s nějakýma obavama a předem prohraní a to se potvrdilo a vyhráli jsme. No. Ty jsi byl hrdinou toho zápasu s Chomutovem, v Ústí si tady hrál, přijel jsem se zvláštními pocity vlastně přijet na let bývalého zaměstnavatele. No tak samozřejmě ten zápas pro mě je trošku jiný než ostatní. A možná, nevím, jak bych to řekl, možná u mě je taková zvláštní motivace, možná až příliš, takže potom tam na tom ledě není až takové, jak bych si představoval, ale říkám, důležité jsou 3 body a jsme spokojení. Ten průběh dnešního zápasu byl zcela jiný od těch předcházejících. Změnili jste taktiku? Tak taktika je nějakým způsobem pořád stejná, musím hrát dobře dozadu, protože Ústí má kvalitní útok, takže což jsme myslím, že docela dodržovali a naštěstí jsme dostali jenom 3 góly. No. Dvakrát za zápas jste byli v oslabení 3-5. Pozbudilo to ten tým, že jste to oslabení ubránili? No, se říká, když nevyužijete přesilovku 5-3, tak
si nezasloužíte vyhrát a myslím si, že dneska se to pravidlo potvrdilo. Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlu.